Já bych chtěla ještě dodat. Víte, on byl skutečně Menšík velice nadaný člověk. A nejenom teda, že psal, maloval, kreslil, uměl hrát, měl hudební sluch, uměl zpívat, tancoval a tak dále. To všechno by patřilo k věci. Ale že on uměl i matematiku, že měl vlohy pro matematiku, to mě nesmírně naštvalo, rozumíte to? Protože já, a omlouvá mě třeba vztah Rudolfa Hrušinského, o kterém přece nemůžete říct, že byl špatný, to je vyloučené, že jo, ale ten čísla vůbec nerozeznává. Ten je nerozeznává ani na hodinu. Všechno říkala jeho manželka Evička. Tu si vzal, když mu bylo 25 a jí bylo 17. A on celý život myslel, že je o 30 let starší. Já vám něco povím. Já jsem byla tak rozčilená, že když třeba Menšík najednou učili svoje děti počítat, já nevím, jestli se mu to podařilo, ale opravdu, ale hlavně, že rozuměl matematice. A já jsem říkala, prosím tě, a rovnice? Věříte, že on mě pro tu určitou chvíli ty rovnice naučil? Opravdu, já jsem jeho dneska už je dávno nerozeznám zase vůbec, to taky pro mě není. A já jsem mu říkala, víš, co mám nejméně ráda, pochop to. Já nejméně ráda mám ty úsudkový příklady, jak vyrazí parník z města H a během cesty se potká s člověkem, který jede na kole a ten jede takovou rychlostí a parník jede takovou rychlostí a tak dále. On říká, no ne, víš, to si musíš nad tím zamyslet a potom na to přijdeš. A tenkrát v televizi se dělala taková vzdělávací, byla to matematika převážně vážně a docela tam byli takový slušně vyhlížející mladí lidé a učitelka nebo kantorka, paní profesorka, myslím, že to byla, která teda vypadala velice mondéně, měla krásné náušnice a oni počítali a jeden ten chlapec povídá, že kdyby nebylo matematiky, takže by život pro něj neměl cenu. Já jsem si říkala, tohle to snad není možný. Tak jsem se zavřela sama v pokoji, dívám se na tu televizi a teď najednou vidím, že oni dávají úsudkový příklad, že je chodba pravouhle lomená v domě, která má takto 180 cm a takhle 240 cm, že jo? A jde člověk, který má bydlo, které je 280 cm a jak on se tam dostane, aby prošel tím a já začala řvát přelomovej plomby. To vypadalo teda tak, že rodina byla úplně zničená, co já tam tak žiju. Druhý den jsme s Menšíkem točili a já mu to vykládám a povídala, to si měla úplně pravdu, protože tohle je rovnice neřeš.